klidně seďme na židli, čtěme Bibli, tam to všechno je. Samuelova kniha nám povídá, jak na Žida přišla veliká bída, jak ti vidní filištíní válku vést nebyli líní, až potkali Davida. Uvolněná a přívětivá byla atmosféra na slavnostním odhalení pamětní desky hereckému páru Zoře Rosypalové a Františku Šecovi. Přesně taková, jakou vytvářeli pro své četné hosty doma v Ostravě na poštovní číslo 10. Před domem, kde manželé déle než půl století bydleli, na ně 22. ledna zavzpomínali divadelníci i přátelé Národního divadla Moravskoslezského. Oba herci byli v angažmá Činohry přes 30 let. Jejich byt na Poštovní ulici byl skutečný otevřený salon se smyslem pro přátelství, humor i krásu. Současný šéf ostravské Činohry Vojtěch Štěpánek přečetl vzpomínku režiséra Radovana Lipuse. Ten se Zorou Rosypalovou a Františkem Šecem spolupracoval a má je v paměti jako herecké aristokraty. Jsou to nejen významné herecké osobnosti, ale opravdu osobnosti, které se do života a kulturního života toho města výrazně zapsaly. I cené svými občanskými postoji vlastně v době komunistické totality. Za nesouhlas s okupací Československa následoval trest, zákazy a omezení v umělecké práci po celou dobu normalizace. Často na ně zůstávaly menší role, i v nich se ale divákům zapsali do paměti. Přestože měli ten život zkomplikovaný situací politickou, ve které se nacházeli, tedy tou normalizací v 70. letech velmi výrazně, oni nesměli vlastně vůbec účinkovat v médiích, mohli účinkovat jenom v divadle, tak nezahořkli, nezatrpkli a tomu divadlu obětovali úplně všechno. Pamětní desku manželům Šecovým z dílny výtvarníka Vladimíra Kotka instalovalo na Poštovní 10 Národní divadlo Moravskoslezské s podporou ostravského magistrátu.